Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a na dnešní video jsem si připravila návod na takovéhle ozdobičky. Jsou to vlastně ozdobičky na stromeček, anebo nejen na stromeček, můžete si s nimi nazdobit téměř, co budete chtít. Připravila jsem si pro vás tři druhy, jedny takovéhle přírodní ze šišek. Pak tady mám druhé, takové kartonové, budou to vlastně takovéhle kartonové kartičky. A jako třetí, nebo vlastně jako první v návodu, budou takovéhle koule, které jsou vlastně plastové a do nich si můžete vlastně něco naplnit. Tak jdeme rovnou na návod. Jako první se vrhneme na přípravu těchto krásných ozdobiček, na které budeme potřebovat plastové kuličky, které seženete na Stoklase a určitě odkaz se najdete dole pod videem. Dál si připravíme třeba nějaké ozdobičky, které budeme dávat do těchto kuliček. Mám tady třpytky, různé takové vločky z kýku, korálky, řetězy, flitry, třpytky, vlastně cokoliv, co vás napadne. No a nesmí chybět ty plastové kuličky. A v posledním kroku stačí jenom ty plastové kuličky čímkoliv naplnit, vlastně to, co se vám líbí, to si tam do nich vložte. Můžete tam vložit třeba i nějakou fotku nebo nějaký obrázek, který máte třeba spojený s nějakou akcí v tomto roce a bude to vlastně taková jakoby upomínková ozdobička, bych řekla. Důležité je nevkládat do kuliček nic těžkého, aby vám to potom vlastně stromeček nebo jakékoliv jiné větvičky udržely. Mně osobně se nejvíc líbí i tato varianta, kde mám třpytky a flitry. Vlastně ty třpytky se tak jakoby rozprskly po té kouli a zůstaly nalepené na stěnách a ty flitry se tam tak jako flákají, pohybují. Další kuličku jsem naplnila korálky, ale je dost těžká. A dál jsem do kuličky dala klasický vánoční řetěz, ten je lehký a navíc hezký. Další varianta ozdobiček na stromeček budou takovéhle šišky a bude to v takovém přírodnějším stylu. A na tyto ozdobičky budeme tedy potřebovat nějaké šišky, takovýhle zlatý provázek a nějaké stuhy. Nebo vlastně může být jakýkoliv provázek, kterým to potom přivážeme na ten stromeček a tavnou pistoli. Na šišku si dáme větší kapičku lepidla, do kterého vlastně vložíme nebo připlácneme ten provázek, aby se tam jakoby do toho zatavil a zalepil. Po případě ještě můžeme dát další kapičku přes ten provázek. Pak už jsem si udělala jenom takovouhle mašličku z vidličky, kterou vlastně celou tu šišku dozdobím a to je celá dekorace, je hotová. Nakonec stačí zavázat provázek a máme ozdobičku hotovou. Posledním typem na ozdobičky budou takovéhle kartonové kartičky nebo právě ozdobičky, které si vytvoříme z obyčejného kartonu a ubrousků. A jak už jsem tedy napověděla, tyto dekorace nebo ozdobičky budeme dělat ubrouskovou technikou. Připravíme si ubrousky, lepidlo Herkules, pak nějaký karton, ze kterého vlastně ty ozdobičky budeme vyrábět. Dál si připravíme štětec a nůžky. Ještě jsem tady zapomněla ukázat bílou barvu, kterou vlastně budeme ten karton natírat. No a z kartonu si teď vystřihneme nějaké tvary, které budeme potřebovat podle velikosti těch obrázků, které jsou na ubrousku. Já jsem si tady právě připravila ještě poster paint, kterou celé vlastně ty ozdobičky potom přetřeme, aby se daly třeba otírat lehce vlhčeným hadříkem. A tady už ukazuju tu bílou barvu, kterou si teď natřu vlastně připravené ty kartonky, které vlastně budou sloužit jakoby ty ozdobičky. Mezi tím, co nám bude zasychat barva na kartonu, připravíme si ty ubrousky. Jak vidíte, vystřihla jsem si z ubrousků libovolné obrázky, které se mi líbily. A ubrousky většinou mývají tři vrstvy, takže je oddělíme, aby jsme měli vlastně jenom tu jednu vrchní, která je barevná. A tuto tenoučkou vrstvu, kde je vlastně natisknutý ten obrázek, budeme lepit na náš karton. Barvu necháme pořádně, opravdu pořádně zaschnout, tak aby se nám to potom nekroutilo. Naneseme slaboučkou vrstvu lepidla Herkules, nebo můžete použít třeba i vodní sklo. To už je na vás, jakou techniku vlastně, nebo jak tu techniku chcete dělat. Já používám lepidlo Herkules a lehce přilepím na tu kartičku, kterou mám připravenou a potom budu přetírat lepidlem Herkules. Budu to potírat velmi opatrně, protože se může stát, že se obrázek nebo vlastně ten ubrousek může roztrhnout, protože je velmi tenoučký. Až nám lepidlo Herkules pořádně zaschne, odstřihneme ty části ubrousku, které přečnívají a také odstřihneme bílý kartonek, který tam vlastně přečuhuje a ten ubrousek tam, dejme tomu, nevyšel. Až budeme mít ozdobičky v takovém tvaru, v jakém potřebujeme, vezmeme si barvu Poster Paint.
a barvou celé ozdobičky přetřeme, aby se vlastně dali otírat alespoň vlhkým hadříkem, nebo můžeme vzít jakýkoliv lak, ať už ve spreji nebo v plechovce třeba na dřevo a prostě ty ozdobičky přetřeme, aby byly takové pevnější a ten ubrousek se jen tak nerozmočil. A v posledním kroku jsem si vzala spínací špendlík, můžete třeba použít i šídlo, pokud máte doma, a do ozdobičky uděláme dírku, tak aby jsme ji mohli zavěsit. Já ozdobičky budu zavěšovat pouze na vlasec, tak aby vlastně potom na tom stromečku nebylo nic vidět. Můžete ale použít třeba nějakou ozdobnou stužku nebo nějaký ozdobný provázek. Mně osobně se nejvíc líbí tyhle ty kartonové ozdobičky a vy mi v komentářích napište, jaké se líbí nejvíc vám. Pro dnešek je to tedy všechno, já se s vámi loučím, budu ráda za všechny komentáře, lajky i odběry a uvidíme se opět u dalšího videa. Ahoj!